Vrtulníky se právě teď přiblížují k zemi, aby mohli vojáci opustit ten letoun. By helikoptéru pomocí takzvaného rychlého lana, tedy fast ropu, a blíží se už k nepřátelským vozům. Vrtulníky se za chvíli vrátí zpět k vojákům a budou je letecky krýt. Pozemní jednotky právě přebírají kontrolu nad těmi nepřátelskými vozidly. Výsadkáři se připravují na to, že vrtulníky vyzvednou zpět na svoji palubu, jsou připraveni na pozicích. Polské vojáky. 25. kavalerie tím chtěla tak trochu pozdravit české diváky, protože český krteček je součástí právě na turnu 2023 díky české kavalerii, která se rozhodla ho do toho zapojit. Část vojáků už je ve vzduchu, budou se přesouvat takhle při cvaknutí na laně spolu i právě s krtečkem. A pro druhou část vojáků se vrací druhý vrtulník, který je vyzvedne stejným způsobem.
jak můžete vidět, polští vojáci signalizují vrtulníku, že už jsou přicvaknutí na laně a že se může zvedat a vyzvednout je do toho stejného visu, do kterého už vyzvedli jejich druhou část té skupiny, která už odletěla. A už jsou ve vzduchu. Může to vypadat, že se s vámi tímto polští vojáci spolu s vrtulníkem B3A Sokol loučí, ale není tomu tak. Oni v tomhle podvěsu přistát nemohou, takže se vrtulníky s vojáky zase vrátí sem na tu ukázkovou plochu. Ty vojáky tu vysadí a potom teprve vrtulníky odlétnou. Jak už vidíte, ten první vrtulník, kde visí právě český odvážný Krteček, už se vrací, výsadkáři zase vysadí a potom teprve odlétne. Jak jsem slíbila, i druhý vrtulník se vrátil s polskými vojáky, které opět vysadil tady na té zelené ploše a odlétá. Nicméně ještě než se s vámi rozloučím, tak bych vám tady ráda přetlumočila vzkaz od posádky vrtulníku Sokola, která je tedy v angličtině. Crew of the Sokol's helicopter greets you and wish you a pleasant show for today. Best wishes to the Czech Air Force on the anniversary day. See you next year. Tím se s vámi rozloučím já, dámy a pánové, krásný den a čeká vás další ukázka.